Tak schválně. Británie se chystá na boj s obezitou. V plánu omezení slev, prodeje pamlsků u pokladen a řetězců. A tak, jak tady je prostě psáno, tak momentálně se mluví hlavně o Británii v souvislosti buď s covidem, anebo v souvislosti samozřejmě s tou věcí největší, a to je Brexit. Já tady mám ještě stále před článek otevřený někde. Od BBC, krásný, jo, tady Brexit, co všechno to bude teda znamenat v blízké době. Jak všichni víme, tak teďka uh, už je Británie, Británie je tedy venku uh, z Evropské unie a momentálně nepřišly ty, ty fronty těch kamionů, nepřišly ty fronty v kamionů, protože se rozhodli velice moudře, bylo to velice chytré rozhodnutí, omezit ty jejich kontroly na teďka minimum, než nahoděj pořádně ten jejich skvělý systém. Takže aspoň že tak, aspoň že nejsou v tomhle tomu úplně blbí. Každopádně, ale Britský premiér Boris Johnson minulý rok, teda se rozhodl již minulý rok, ohlásit, že by bylo dobré, kdyby došlo k nějakému boji s obezitou, protože v současné chvíli obezita trápí, je to boj s nadváhou docela velký, trápí velké množství občanů. Podle všeho jen v Anglii nyní obezitou nebo nadváhou trpí 63 obyvatel, což mimochodem, obezitou nebo nadváhou jo? je velký rozdíl mezi těmito dvěma věcmi. My jsme to řešili čet úplně k jinému tématu. Mimo Chodem, ale obezita je to, když máte vyloženě nějaký už zdravotní dopady jo, vaší nadváhy, že už je to fakt jako extrémní docela a nadváha, nadváha je prostě to, že nesedíte pořádně do tabulek. Jo. To znamená, že už už je to prostě na vás vidět, že, že se možná nestravujete úplně nejlépe, ale obezita je next level, jo? jako je to, je to něco jiného, jo, důležitý že je si uvědomit. Takže když to tady hodí, jakože obezitou a nadváhou trpí 63% obyvatel, tak to z toho může znít, tak to z toho může znít, jakože si představíte prostě morbidně, morbidně obézní 63% obyvatel, jo? přitom to jde o to, že no, 63% obyvatel, nebo hodně, hodně obyvatel má nějaký ty faldíky a takovéhle věci, ale obezitou, takovým tím, jakože si řeknete, ou, OK, dobrý, fair, tak to je, to je trochu něco jiného. Každopádně, O co tady teda jde? Uh, oni mají tenhle ten problém a samozřejmě, když máte, zdravotnictví, když máte zdravotnictví, uh, když máte zdravotnictví uh, bude mít trochu problém, když hodně lidí začne být obézní nebo tak, takže je v rámci, v rámci zdraví celé krásné země, uh, pro ně velký, velký zájem na tom, aby právě lidi se nervali tím sladkým. Uh, problém Problém je samozřejmě, že lidi se budou rvát sladky, nehledě na to, co, ale existuje uh, pár psychologických triků, který oni tady chtějí trochu zavřít cestu, protože, uh, protože jsou problematický. Já jako člověk, který žil ve Skotsku, uh, já si skoro teďka nejsem jistý, jak je to se Skotskem a obezitou, jestli je větší nebo menší než uh, v Anglii, protože to, schválně bychom se i mohli kouknout, uh, overweight, overweight, Scotland, Scotland, takže Scotland, a k, takže podle všeho, health Scotland Population, takže Scottish Health Survey, uděláme tady overweight, not found, perfektně dobrá práce oni, A uh, Main report, takže uvidíme, jestli tady of men overweight, takže. Zdá se, že mají podobný problém. Ano, je to dokonce 68%, tedy více, více mužů je obézních a 63% žen, což by bylo teda méně, ale tam je to vy, vy, uh, padé na pade, takže ve finále to asi vyjde úplně, úplně stejně. Uh, žil jsem tady ve Skotsku a co chci říct, je, že ano, musím říct, že ve Skotsku bych řekl, že jejich reklamy na nezdravé věci, jo jsou mnohem větší útok na hlavu. Jo, jakože a řeknu vám, jakože v České republice my jsme tady řešili v chatu, a jak to je prostě, když jdete, když jdete do krámu a, u pokladny, protože to je to, co tady chtějí třeba zakazovat, a, že upokladny nebudete mít, a, že upokladny nebudete mít právě takový ten hezký regálek s těma sladkostma. Že jo? A já jsem se ptal, jak to no lidi mají, jestli se nechají těm nalákat. A řekl bych, že někteří lidé řekli, že se tím nechají skutečně nalákat, že je to ten důvod, proč vůbec do toho obchodu jdou, A někteří lidé říkají, že jako nám nemá to na ně žádný vliv. Já třeba osobně na mě to nemá vliv, ale nemá to na mě vliv, protože já se nechám nalákat na slevy. Slevy, já jsem prostě já jsem minimálně v mé hlavě jsem stále Uh, jsem stále velice jako bez peněz a znamená to, že a ty chci říct jenom v mé hlavě, jsem bez peněz a to znamená, že já jdu neuvěřitelně po slevách. Já jsem jeden z těch lidí, který prostě kouká na slevy a jakmile vidí něco ve slevě, tak potom jde. Jako, to je prostě, to je moje už pošahaná psychologie tady tohleto. Já jsem vyložený ten kauflandový důchodce, jako tomhle. No, ale co chci říct? Co chci říct je to, že v České republice je to teda dělaný tak, že ano, u těch ty regály tam máte na konci prostě to je jako upokladen a tam prostě máte nějaký jako věci, nějakých pár pochutin. To je člověk schopný ignorovat. V Británii, aspoň teda ve Skotsku, tak jak, jak to bylo, tak jsem měl pocit, že to je mnohem silnější. Jednak bych řekl, že tam prostě používají nějakým způsobem barvy mnohem agresivněji, že to prostě pořádně víc chytá oko. A hlavně dělají slevy zároveň tam, jakože ve formě toho, že když si vezmete tady tohleto, jo, to je další úžasná věc. Vy, vy tam máte to, že máte dv, třeba dvě tyčinky za cenu, tři tyčinky za cenu dvou, tak si říkáte, to se ohromně vyplatí, musím si koupit tři tyčinky, až jsem si chtěl koupit jenom jednu, že jo. Což je, vidíte hnedka ten problém, že jo? Chtěli jste si koupit jednu sneakers nebo nějakou hovadinu a odejdete prostě se sneakers Mars a, a Twix, jo. Protože přece jenom nebudu si kupovat jenom jednu, ne, je, to je tady prakticky zloděj, jako prostě koupit jenom jednu, když můžu mít dvě za cenu za cenu tří, jo. A dále, co oni taky dělají, je taková úplně běžná věc, že když si koupíte tyčinku a když si koupíte tyčinku, nějaký sáček chipsů a, a, kolu prostě, nebo nějaký, nějaký sladký nápoj, tak to dostanete za jednotnou cenu prostě, já nevím, dvou liber nebo něco takového. Takže jako když už si chci koupit tyčinku, tak si samozřejmě koupíme ty chipsy a tu kolu, že jo, protože ji taky chce, že jo. Takže tam jde, tam jde o to, že prostě tato, tahle ta tahle věc je strašně, minimálně na mojí psychologii strašně jednoduchá na to, aby mě prostě dostala. Jako, na mě to funguje, na tyhle ty věci fungují a ve že to na ty Brity funguje úplně neuvěřitelně taky, jo. A tady tohle to oni přesně chtějí omezit. Oni chtějí omezit tyhle ty slevy a hlavně tyhle ty slevy v rámci jako těho prostoru u těch pokladen. Protože v tom vidějí, že jako skutečně to přispívá k, tomu, k těm problémům s tou nadváhou a s tou obezitou. Což samozřejmě jako je jejich obrovský boj s cukrem. Tohle to, pokud to schválí, a to je Samozřejmě, jako je otázka, jestli to schválí, kdy se tomu dostanou, a tak by to mohlo teda vejít v platnost nějak v dubnu 2022. Což je pravda, mají krásný rok a tři měsíce na to, aby udělali přesně tohleto, ale otázka je, jestli tam dokážou dostat, že? protože řekněme si upřímně, výrobci sladkostí, hlavně britských sladkostí, je docela silné lobby a budu předpokládat, že budou, budou, se snažit, aby přesně tomuhle tomu zamezili, že jo? aby přesně zamezili tomu, aby uh, došlo k nějakým omezení těchto těch uh, nebo aby došlo k nějakým těmhle těm omezením. A oni teda říkají, že, že za předpokladu, že to bude schválný a potrvá to ještě nějakou dobu, jo, tak do toho dubna by měli dost času na to nějakým způsobem opravit nebo upravit ty napítky a ty slevy, což by jako, aby tam dali více zdravé, aby tam dali více zdravé nějaké pochutiny, což si teda nedokážu představit, tady už padlo v chatu, že já nevím, salát dva, tři za cenu dvou, a jestli by to úplně fungovalo jako a nemyslím si, že by to takhle fungovalo, nejsem si úplně jistý, co jsou ty zdravé pochutiny v tomhle případě, který by člověk chtěl koupit se stejnou tendencí jako, jako právě ty chipsy a tak, jo, což mimochodem oni, oni te, to jsem nezmínil, jo, ale když tam máte tu tyčinku a ty chipsy a ten, a tu kolu jako k tomu, že za tu, já nevím, dva, dvě libry nebo libru 50. jo, tak si pamatuju, že v Boots minimálně, v drogerii Boots, což uh, v drogerii Boots tam měli, uh, zároveň, že jste to mohli mít místo toho třeba jablko, Jo, místo těch chipsů a místo samozřejmě toho sladkého nápoje jste mohli mít vodu, že jo. Ale to je tak přesně takový ten styl, jakože do sakra, stojí to stejně, nebudu kupovat sakra blbý jablko za tu cenu, toho, za kterou můžu mít chipsy, že jo. Jako nejsem idiot, jo. Takže, takže ta, to mám pocit, že právě tato ta věc s tím jablkem a s tou vodou nabídkou už byla před tím věc, co udělali, právě uzákonili, aby donutili lidi, aby jako měli alternativní nabídku, aby to nebylo jenom o tom, že jim to vnutí teda tu kolu, ale že jim to Nabídne i tu vodu, že si můžou koupit. Což jako totálně chápu, jako že by někdo udělal. Jo, a ještě jedna věc, která by byla součástí téhle legislativy, tak by to bylo to, že lidé budou. Um, že například u internetového nakupování, že jo, jako já, když třeba nakupuju na, a, jako na, prostě dělám internetový nákup, že jo, tak tam by nebyly tyhle ty nabídky těch sladkostí a, na té hlavní stránce, že jo, aby to nebylo první, na co klikáte, a zároveň potom, když vy dokončíte tu, nebo jako dokončujete tu objednávku, dáváte placení, tak, se tam, tak by se tam nemělo objevovat takový to, hele, nechtěl si ještě koupit 200 balení chipsů a 300 balení tady těchhle těch tyčinek těch a tak, tak tohle by měli taky výmout. Není to o tom, že by výmuli ty tyčinky a tu nabídku těch tyčinek jako takových, nebo jako že by vy, to prostě z té nabídky normálně, nebo to dali nějak do pozadí, nebo tak. Jenom jde o to, aby to nebylo aby to nebylo rvaný na ty lidi v té poslední chvíle, kdy jdou nakoupit ve stejném stylu, jako aby to nebylo rvaný na ty lidi, když dokončují ten nákup, vezou ten vozej k té pokladně. Tam je víceméně úplně ta samá logika. A protože tady někteří argumentovali ohledně toho, ohledně toho, že se tady uh, chovají, jako kdyby lidi neměli teda žádnou jako vůli a že jsou nezodpovědní. Problém je prostě ten, že lidi jsou velice zodpovědní a já si myslím, jako, že lidi jsou velice inteligentní. Ovšem, jde o to, že zároveň na lidech jde využít psychologie. Jo, na, nejenom, že jsem v, tý, že jsem v tom skotsku byl na to, abych, abych tam mohl kupovat sladkosti, já jsem tam zároveň byl, abych kupoval psych, abych, abych, kupoval, abych se učil psychologii. To znamená, že tady jsem přesně tyhle ty věci mohl vidět. Jde, jde o to, že na lidi funguje psychologie a tyhle věci jsou přesně designovány na to, aby zasáhly určitou část našeho mozku a vyloužily toho prostě v nestražený moment. Jo, a je tohle to je, je prostě jako braný jako svěňácká taktika. Jo, je prostě o to, že to je taktika, která není úplně fér na ty zákazníky a ty zákazníky v té situaci, ve které tam budou, nejsou ideálně chráněný. Jo, není to o tom, že lidi jsou de banda debilů, samozřejmě, že individuálně lidi nejsou debilové, jenom jde o to, že ta psychologie je fakt sakra dobrá, je to sakra dobrý způsob, jak donutit ty lidi, aby ty sladkosti koupili. Prostě A funguje to velice, velice dobře. Jako nemusí se tomu extrémně pomáhat a oni tomu pomáhají luxusně. A tady právě přesně oni se snaží zamizit k tomu, aby tady nebyly ty, tyhle ty pomoci. A fakt, jako, říkám, my to v České republice nemáme tak silný, tak agresivní, jako to mají oni. Jo, to je fakt jako útok na mozek, máte pocit, že tam jako k tomu dochází v tu chvíli. A jinak dojelo čokošku, potřebu udělat ještě zmrzenu. Já a teďka mě napadlo, že snad někde viděl oříšky napsané. Třeba oříšky by byly zdravější rozhodně varianta než, než to. Tak to by tam třeba mohli nějak dát, že jo?